Trénink nejen u florbalových brankářů musí zohledňovat individuální zvláštnosti každého sportovce. Určité odlišnosti jsou v tréninku mužů, žen a mládeže, kdy je nutné vycházet ze schopností a dovedností odpovídající věku, ale i pohlaví. Výkonnost žen je zhruba o čtvrtinu menší než u mužů. Přesto trénink mužů a žen vychází ze stejných pravidel. Je však třeba respektovat určité odlišnosti mužského a ženského organismu. U žen se nedoporučuje zařazovat cvičení s maximálním odporem a nevyužívat často dřepy s vysokými odpory a dřepy s výskokem. Ženy jsou častěji citlivější a náchylnější ke změnám nálad. Proto trenér žen musí být empatický, taktní a chápající. Je důležité si uvědomit, že dítě není malý dospělý a je tedy nutné vycházet z tréninku odpovídajícího přirozenému vývoji. Pokud bychom na mladého brankáře aplikovali trénink určený pro dospělého, tak může dojít k akceleraci jeho výkonu, ale i poškození jeho zdraví, špatnému osvojení techniky a ztrátě motivace. V dospělém věku má brankář veškeré předpoklady pro využití svého potenciálu, který se u mládeže teprve rozvíjí. Příkladem můžou být přesuny. Dospělému brankáři díky jeho silovým schopnostem stačí jeden přesun, aby se dostal od jedné tyčky ke druhé. Mladý brankář potřebuje pro překonání vzdálenosti přesuny dva. Uvědomělý trenér při tréninku mládeže pracuje se senzitivními obdobími, během kterých dochází k nejefektivnějšímu rozvoji jednotlivých pohybových schopností, tedy silovými, rychlostními, vytrvalostními schopnostmi a flexibilitou. Efektivitu tréninku v mládežnických kategoriích pak sportovci ocení v dospělosti. Senzitivní období pro silové schopnosti začíná ve 12 letech u dívek a v 15 letech u chlapců. Nejefektivnější období pro trénink rychlostních schopností jsou u chlapců od 7 do 9 a od 13 do 16 let, u dívek od 6 do 8 a od 11 do 13 let. U vytrvalostních schopností rozlišujeme trénink aerobní, který nemá ohraničené senzitivní období, a anaerobní, který maximálně rozvíjíme od 13 let u dívek a od 14 let u chlapců. Flexibilitu nejefektivněji rozvíjíme v období od 6 do 10 let u dívek i chlapců. Důležité je při tréninku mládeže využívat i zlatý věk motoriky, během kterého si sportovci nejrychleji osvojují nové pohybové dovednosti, například správnou techniku přesunů, zmenšování střeleckého úhlu a další.